Internetové noviny Rukojmí.cz vás vítají u audiočlánku Radomíra Dolanského, Šaškárny z rozsudky, lze si objednat, spravedlnost. Hurá. Babiš byl estébák. Dvakrát sice nebyl, ale na potřetí se to povedlo. Je to opravdu spravedlnost. Nejde zdaleka jen o kauzu estébák Babiš, ať už na Slovensku nebo v Čechách. Blok zhrzených 5% s 11% v čele, vykřikují z plna hrdla, že zvítězila spravedlnost, že to tušili, ba co vím, oni to věděli s naprostou jistotou. Svoji škodolibou radost nedokážou zakrýt a ani se o to nesnaží. To však znamená, že předchozí dva rozsudky byly nespravedlivé. Přestože souboj skončil 2-1 ve prospěch nespravedlnosti, zvítězila údajná spravedlnost. Ale ještě předtím, než se tak stalo, pojistila si spravedlnost své vítězství a prohlásila do budoucna svědectví bývalých pracovníků STB za nevěrohodné. Tak to funguje spravedlnost u sousedů. Média společně se smečkou neúspěšných budou zase minimálně 2 týdny omílat, jak odporný je Andrej Babiš, navrhovat řadu pomatených kroků k jeho zničení a dokazovat, jak škodí našemu úžasnému právnímu státu a demokracii. Především na České televizi se budou střídat hordy politologů a učeně plkat o tom, co kdyby, kdyby. To je další český fenomén, máme nedostatek lékařů, ale politology můžeme přehazovat vidlemi. Stejně urputně se budou snažit tito, spravedliví, zamlčet, že dle platných zákonů České republiky je úplně jedno, jestli Andrej Babiš estébákem byl, či nikoliv. Lustrační zákon byl zrušen v roce 2014, takže i bývalý spolupracovník STB může být premiérem země české v roce 2018. Tečka. To ovšem nijak nebrání, aby neúspěšná svoloč vřískala i nadále jako kolovrátek o denodenním ohrožení demokracie. Jen záštiplný hlupák se nepoučí, že to není Babiš, komu toto nekonečné fňukání škodí. A co třeba kauza soudkyně Králové? Že si protiřečí soudci dvou různých soudů, na to jsme si v našem, právním, státě jaksi už zvykli. Ale že protiřečí soudce sám sobě, to je tedy justiční bonbónek. Zajímavá je vždy i obrana justice, která vehementně tvrdí, že se pokaždé jedná o pochybení jednotlivce, nikoli v systému. A co třeba kauza Janoušek? Kolik je v České republice řidičů, kteří opilí těžce zranili druhého člověka a vesele si chodí po svobodě a soudy se dohadují, co mají vlastně dělat? Kdyby šlo o nějakého zedníka, tak je v base zpátky do několika hodin a nikdo se s ním nebaví. A co třeba kauza ex-senátora Nováka? Pustil by soud na svobodu bílého koně odsouzeného za 40-milionovou krádež na záruku motorkářského klubu? A co třeba kauza katarského prince, kterého do Kataru vydal sám ministr takzvané spravedlnosti? A co třeba konec konců kauza Rata? Chodil by si po svobodě obyčejný úředníček, kterého chytili před 6 lety se 7 miliony v krabici? Opravdu je tak ujetý názor Andreje Babiše, že si lze v České republice objednat trestní stíhání nebo si, nějak, vymoci tu správnou spravedlnost. Možná to u sousedů funguje podobně. Slovenská justice a politická elita má už za sebou rovněž mnohé. Radomír Dolanský, Rukojmí.cz